telefon a za chvilku dám ještě vysílání, jestli se chcete ještě na něco ptát. Otevřu si druhou flašku vína a můžeme se porozprávat. Budu mluvit na mém velkým streamu, Big Streamer. Když se na to lidi ptají, tak to řeknu. Ty 300 streamers, ty dementa jeden. Kdo je konina, to si můžeme popovídat, ještě potkám zase na festival, ty koště skurvený. Vítám tě za uši, skřetí. Taká mrtka, co měří 1,50 m, kvůli tomu, že má 50k followers na Instagramu. Si nebude otvírat hubu. Můžeš klidně přijet. Ostříhám tě, kámo, na trojku, budeš vypadat ještě hůř, než vypadáš. Trust me. Ty jsi už vypisoval písmenka na mě nějaký, jo? Kdo tě bere vážně? Pošli mi fotky těch lidí, kdo tě bere vážně? Pojď. Víš, ne, jak je Marpo Rytmus v ringu. Pojď ty a já v ringu, ty demente. Jste náru, nikdo neviděl, o kom mluvím, tak mluvím o Lucas Doe Brandway, o tom vyjebancovi. O tom skřetím buzerantovi, co má helmu na hlavě ve videoklipu. Hlavně, že máš followers, vy ty čuráku, užíváš si to, užíváš si být konina, užíváš si, že ti lidi vidí, jak jsi hnusnej, ha? Ty se mnou chceš bífovat, jo? Ty se mnou se chceš bífovat, jo? Chytnu tě za uši, pověsím tě do větru, až zmodráš, ty demente jeden. Podívej se do zrcadla. Co si o sobě myslíš, že jsi jeden velký vtip chodící, ty meme vyjebaný? Radši jsi to smazal ze story, že jo? Ty mameluku, ty hieroglyfe vyjebanej chodící, ha?